My přidáme další pohled. Ve vysílání je s námi imunolog Václav Hořejší. Dobrý den. Dobrý den. Jak vy to chápete, to rozpuštění MeSES? Oficiální důvod rezortu v tiskové zprávě je, že důvodem je tedy zásadní změna epidemické situace a zrychlující očkování. Teď jsme slyšeli z úst náměstkyně ministra zdravotnictví paní Vašákové, že rezort předtím neměl své struktury, teď je má. Tak jak to chápat? No, jak jsme si asi mohli všimnout z toho vyjádření jednak pana ministra i paní náměstkyně, tak je to takové trošku rozpačité. Myslím si, že něco na tom je, že zkrátka se rozhodli udělat nějakou stabilní skupinu a že už nepotřebují tu externí pomoc. Zase na druhou stranu já bych čekal, že pokud ta skupina MeSES dobře fungovala a řekli to všichni, jako poděkovali a mně se zvláště líbilo poděkování od pana ministra školství, tak pokud fungovali takhle dobře, tak si myslím, že ti lidé mohli být začleněni i do toho nového útvaru, který takhle vznikal. A já bych chtěl hlavně připomenout, já jsem si všiml toho, jak opozice reagovala a jak dává vinu prostě vládě za těch 30 tisíc mrtvých. To je strašně pokrytecké, protože když si vzpomenete na to, co ta opozice dělala, když vláda žádala o to, aby byl ten mimořádný stav prodloužen a vůbec to vyjadřování jich bylo úplně opačné a prostě kdyby se dalo na ty jejich rady, tak to by to nebylo 30 tisíc, ale 50 tisíc mrtvých. Tak to bych chtěl poznamenat. Dobrá, bereme vaši poznámku samozřejmě, pojďme se přece jenom ještě vrátit k té aktualitě, k tomu tématu. Vy jste říkal, že nechápete, proč se členové skupiny MeSES právě nezačlenili znovu, když fungovali dobře do těch nových poradních orgánů ministerstva. Tak k tomu vidíte jaké důvody? Může to být právě to, co tedy říká i opozice, když částečně využiju vaše slova, že vedoucí skupiny MeSES Petr Smejkal tento týden několikrát řekl, že Česko tu epidemii nezvládlo, může to být i proto? Já si nemyslím, že to je kvůli tomu, protože tahle ta kritická vyjádření ta přicházela často a soustavně, takže to není nic nového, na co by ten minister reagoval. Já si spíš myslím, že tam existuje, pořád si myslím, že na ministerstvu je poměrně silná taková skupina těch lidí, kteří byli spojeni právě s tím neúspěšným průběhem řízení té epidemie, ti, kteří byli zodpovědní za to, že ta vláda zareagovala katastrofálně špatně koncem prázdnin a potom znova před Vánoci a že tahle ta rivalita prostě mezi těmi lidmi tohoto typu z ministerstva a lidmi z MeSESu v tom hrála nějakou roli. Já teď nevím, která konkrétní jména to jsou, nemyslím si, že to je paní náměstkyně, které si velice vážím, tak vidím to, že jsou v tom nějaké takové osobní důvody, nějaké rivality a já bych to dál nerozbíral. Rozumím. Naslouchá z vašeho pohledu to současné vedení ministerstva zdravotnictví a vláda hlasům odborníků? Naslouchá jim dost? Až do minulého týdne bych řekl, a vím to přímo od doktora Smejkala a od ostatních členů té skupiny MeSES a od lidí z iniciativy s nich, že vláda skutečně naslouchala těmto odborníkům a nakonec je to vidět na tom, že když před dvěma měsíci ta skupina vznikala, tak jsme byli opravdu na vrcholu té čtvrté vlny epidemie a i v důsledku právě těch opatření, která navrhovala, doporučovala tahle ta skupina a vláda je přijala, tak je ta situace teď mnohem lepší. Je to i zásluhou samozřejmě nejenom těchto rad a jejich respektování, ale taky a hlavně průběhem očkování. Ale přesto prostě tohle to hrálo určitě taky důležitou roli. Mm-hmm. V Česku se rozvolňuje poměrně rychle, je to vyšší tempo, než jak odborníci doporučovali původně, třeba ještě v dubnu, kdy se mluvilo o tom 14-denním intervalu mezi jednotlivými kroky toho rozvolňování. Můžou teď být přece jenom odborné hlasy trochu na obtíž, protože brzdí to rozvolňování, které už prostě všichni lidé chtějí, logicky? Ano, to je asi taky jedna taková věc, kterou jsem neřekl v té odpovědi na tu minulou otázku, to znamená, teprve v posledním týdnu se začalo zdát, a měl jsem to přímo teda jako z první ruky od těch lidí z MeSESu, že vláda teď už jako nerespektovala ta jejich opatrnější doporučení. A já si teď nejsem jistý, jak se k tomuhle postavit, jako jestli třeba ta doporučení nebyla až příliš opatrná, jestli opravdu ta situace už není tak dobrá, že si můžeme dovolit zkusit to rychlejší rozvolnění, tak jak je to teď přijaté.
Doufám, že to tak bude. No a taky doufám, že kdyby se ukázalo, že se to zase nějak kazí, takže by se zase zatáhlo za nějak zabrzdu a zase by se s tím udělalo něco, aby se nám to reálně rozběhlo. Já si jinak myslím, že už se to nemůže rozběhnout do nějakých opravdu závažných důsledků, protože zásadní roli tady hraje to, že už většina těch rizikových skupin, nebo dokonce velká většina rizikových skupin je proočkovaná a další část lidí je částečně imunní tím, že prodělala to onemocnění, takže už jsme v úplně jiné situaci, než tomu bylo před těmi několika měsíci, když jsme měli buď to tu třetí vlnu, nebo tu čtvrtou vlnu. Přesto, jak jsme na tom teď s mutacemi? Jak ty ještě můžou změnit pravidla hry? Správně se tomu říká varianty toho viru, ty mutace to jsou jednotlivé přímo změny v tom genetickém kódu, ale tyhle ty potenciálně nebezpečné varianty toho viru, to je opravdu taková jako černá můra všech odborníků, kteří se obávají, že by se mohla vyskytnout taková varianta, která by, na kterou by nepůsobily protilátky, které vznikly očkováním nebo proděláním té nemoci, a že tudíž bychom tady najednou měli úplně nový virus, který by spustil novou nebezpečnou epidemii a museli bychom začítat úplně od začátku. Ještě před asi tak 3-4 týdny se zdálo, že několik z těch světových variant, zná ta indická, jihoafrická, brazilská, že by takhle špatné mohly být. A teď se ukazuje, že to ten černý scénář není, že i tyhle ty varianty sice trochu unikají těm protilátkám, ale jenom trochu, ne úplně. A pořád ale existuje nebezpečí, že se opravdu vyskytne nová varianta, taková, která, na kterou vůbec ty protilátky nebudou platit. A proto je důležité, abychom co nejvíc se snažili omezit množství toho viru populaci tak, aby kdyby se něco takového vyskytlo, tak abychom se s tím mohli vyrovnat, abychom rychle mohli identifikovat ohniska takovéhle nové nákazy, zarazit je a aby se to nerozjelo podobným způsobem, jako se to stalo u nás na podzim. Pane Hořejší, moc děkujeme za váš pohled pro ČT24. Pěkný den. Vám taky. Naschledanou.